Tak opouštíme tohle úžasné místo. Takhle to vypadá před barákem, tamhle jsou záchody. Spoustu odpadků po hodně lidech. Takhle vypadá. Tady je paní domácí za autem. A takhle vypadá společenský prostor, kde se dějou veškeré aktivity. Třeba večerní tanec o šátek PCT. Tady jsou hajkeři čekající na odvoz na trail, což je asi 2,5 míle. A tak to tady vypadá. Dneska si ukážeme, jak se vaří jídlo a začneme hned mým oblíbeným mac and cheese. Tohle je vařit jet boil, všechno se hezky vejde dovnitř. Tady dáme tenhle ten ešus, který je vevnitř ještě špinavý z minulého jídla, ale to nám nevadí. Většinou dáme vařit půl litru vody. Zapálíme. Tak. Normálně čekáme na var, než vložíme těstoviny, ale protože šetříme plyn, tak můžeme vkládat už teď. Takhle vypadá obal na jídlo, ale většinou to jídlo je až ve spod, takže musíme vysypat. Tak, tady máme těstoviny. A dnes si dáme tyhle, že jsou nejtěžší. Tak, abych se jich zbavil. Tam dáme ingredience. A sypeme těstoviny. Už jenom počkáme na var a občas zamícháme. Těsně po varu vypneme, protože jinak by nám to přeteklo. A přiklopíme a necháme odpočívat tak 5 minut. Několikrát za sebou musíme opět přivést k varu, aby se voda opět ohřála. Zamícháme.
půlce vaření se přesuneme do stanu, protože nažrali komáři a je to docela na bednu. Tak takhle to vypadá. Odpočinutý. A do toho přidáme tenhle ten sýr. Tak pořádně zamícháme. Takhle to vypadá. A servírujeme ještě teplé. Tak když vše dojíte, a může to být docela těžký, protože je to žádná celá 6 litrů jídla, který vám nemusí vždy chutnat, tak je třeba tohle vyčistit. A jelikož tady všichni dodržujeme, všichni truhajkeři, leave no trace, takže to může být dvěma následujícíma způsobama. Buď to umyjete vodou a pak to vypijete, anebo si třeba v tom uvaříte čaj, který pak vypijete. Tak já si to nechám na ráno. Teď už se mi vařit nechce. Tak dobrá.